Já vám přeju požehnaný večer, Bůh vám všem moc samočehnej. Vítám vás při pravidelném sledování, živá vysílání, každý den pastor Snota Vilerková. Jsem ráda, že mě sledujete, Bůh vám všem moc samočehnej. Haleluja. Já bych se dneska s vámi chtěla sdílet na téma Bible je Božím svědectvím. Takže poslední dobou mluvíme o Božím slově, jak je hodně důležité přebývat v Božím slově, řídit se podle Božího slova. Haleluja, protože Boží slovo je svící lampou pro naše kroky. A že dneska budeme mluvit o tom, Bible je Božím svědectvím. Je to Božím svědectvím. Takže ještě jednou já vás co nejsrdečně vítám při pravidelném sledování živá vysílání každý den pastor Svaté Vrková. Budu se teďka na začátek za vás modlit a pak budeme chválit a uctívat našeho Pána, protože on je hoden naší chvály a uctívání. Otevřete svoje srdce, připravte svoji mysl, ať Bůh se vás může dotknout. Dneska jsem tak rozebírala s Pánem, že někteří lidé sledují živé vysílání, slyší Boží slovo, čtou Boží slovo a nepřichází změnu. A Bůh mi řekl, že nechtějí tu změnu. Když nechceš změnu, nemůže přijít do tvýho života. Vždycky je potřeba, aby si byl ochotný ke změně. Je mnoho lidí, kteří se vydávají jako křesťané, ale nežijí ten pravý křesťanský život. Mně je to líto, Bohu je to ještě víc líto, ale prostě vždycky každý má svobodnou vůli. Proto ti lidé nejsou změněni. Můžou sledovat kázání Božího slova, můžou číst Boží slovo, můžou se modlit, ale pokud vlastně nedovolí Bohu, aby je měnil, aby je proměňoval, neřídí se podle Božího slova, tak pak nepřijde jejich změna. Takových křesťanů je opravdu hodně a pak mají v tom akorát zmatek. Někteří poslouchají kdejakého kazatele a dívají se na kdejaký program na YouTube křesťanský. Je potřeba, aby jsme opravdu rozsuzovali všechno, nepochází z Božího ducha. A jak to rozeznám, jedině tak, že budu mít vztah s živým Bohem. Haleluja. Já jsem se rozhodla už před 20 lety, že dovolím Bohu, aby mě změnil a proto přišla změna do mého života. A to bylo moje rozhodnutí a vlastně kdokoliv jsem udělala chybu, jsem ji vyznala a napravila, už se nepokračovala dál a prosila jsem Boha, aby jednal v mém životě. Takže znovu opakuju, pokud ty tu změnu nechceš, tak Bůh nemůže tu změnu udělat ve tvém životě. Ne, že by nechtěl, ale prostě ty nechceš. Ty zabraňuješ Duchu Svatému, aby tě změnil. Haleluja. Je mi to líto, že někdy a lidé se mnou hádají a prostě jdou se mnou do sporu. Já nechci se hádat a jít do sporu. Můžou si myslet, co chtějí, raději vždycky to ukončím. Někdy i to zablokuju toho člověka, protože už to nemá význam, ani se s ním dál nebavím. Požehnám mu, odpustím mu a prostě jdu dál. Haleluja. Je hodně důležité, aby jsme byli vedeni opravdu Božím duchem. Pokud nejsi veden Božím duchem, tak prostě tvůj život sice může být dobrý, můžeš třeba slyšet kázání či z Biblie, ale pokud nejsi veden Duchem svatým, stejně nenaplníš Boží plán ve svém životě. Někdy lidé si myslí, že si můžou dělat, co chcou, takže vyznají hříchy a Bůh stejně prostě bude dál pokračovat v jejich životech. Myslím tak, že uvede do těch věcí, které pro ně naplánoval, ale tak to vůbec není. Musíte se nejdříve osvědčit. Amen. Každý z nás se musí osvědčit a když se osvědčíš, tak Bůh ti opravdu ten úkol ti dá. Pokud nejsi osvědčený Bohem, tak prostě Bůh si tě nepoužije v ten poslední čas. Haleluja. Proto mi tak ukazuje, že je vděčný za lidi, kteří opravdu se nechají použít a jsou vedení Duchem Svatým. Haleluja. Duchu Svatý, já tě tady vítám. Já ti děkuji za tvoji přítomnost. Já tě prosím, aby si to všechno vedl. Já tě prosím ve jménu Ježíše Krista, Otče, aby si nás očistil svou svatou krví. Prosím tě, Pane, za každého, který činí teďka se mnou pokání, aby si nás očistil, odpustil všechny naše hříchy, Pane, vyčistil naši duši, ducha i tělo. Dej nám milost k pokání a napravení cesty. Modlím se vzácně Duchu Svatý, aby si převzal kontrolu nade mnou, nad mojí myslí, nad mým duchem, nad mojí duší, nad mým tělem.
Jednej Duchu Svatý, uzdravuj, osvobozuj, posiluj. Ve jménu Ježíše Krista dotýkej se lidi. Prosím tě, Otče, ve jménu Ježíš, aby si otevřel nebesa nad tímto vysíláním a aby si vylel na nás Boží požehnání. Děkuji ti za atmosféru v nebe. Ve jménu Ježíše Krista, ať se uvolní. Právě teď ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Moc Ducha Svatého chromí, který nechodí, ať začne chodit. Slepí, který nevidí, ať začnou vidět. Hluší, který neslyší, ať slyší. Němí, který nemluví, ať začnou mluvit. Já svazuju každý nečistý duch, který by chtěli tady zabránit, aby Bůh mohl dělat zázraky divě znamení. Dávám ti prostor, Otče, a prosím tě, vzácný Duchu Svatý, aby si tady vanul Duchu Svatý. Haleluja, sláva tobě, naplň nás Duchu Svatý, svým pokojem, svojí láskou, haleluja, haleluja, skrze mě se projevuj. Děkuji ti za to. Mocné jméno Ježíš Kristus, amen. Takže ještě jednou já vás co nejsrdečněji vítám, ještě se modlím za vaši mysl. Já svazuju každou myšlenku, která není z Boha, to jméno Ježíše Krista. Každá nečistá myšlenka odejde na pusté místo a už se nevracej ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Mocné jméno Ježíš Kristus, amen. A dávám vaši mysl pod ochranu svaté krve, vaší duši, ducha i tělo, amen. Budeme teďka Boha chválit, budeme uctívat. Pro ty z vás, kteří jste se později přihlásili, jsem ráda, že mě sledujete. Už mě bylo po vás smutno. Haleluja, haleluja, chvála Pánu. Takže teď jsem vlastně měli spoustu akcí a tak mi to Bůh řekl, že vlastně období koronaviru bude pro mě takový období, kdy vlastně budu v Božím slově. A pak přijde čas a už vlastně nebudu mít tolik času, prostě celý dny být s ním. Haleluja. Ale chvála Pánu, že jsem opravdu mohla být s ním v jeho přítomnosti, protože to mělo za následek to, že se můj život změnil. Bůh mě změnil, můj život se změnil, moje služba se změnila a můžu prostě říct, haleluja, že prostě Bůh dělá větší a větší věci v mém životě i skrze můj život. A já jsem mu za to moc vděčná, protože já jsem se vždycky modlívala, aby Bůh si mě použil pro záchranu mnohých. Ze začátku mě nikdo nevěděl a já jsem se modlila, aby Bůh způsobil, aby vzal to nic a udělal z něho něco, aby byla požehnání pro celý svět. Nikdo to nevěděl. O mě vůbec nikdo nevěděl. Nejenom, že jsem vypadala jinak, ale prostě byla jsem úplně jiná. Prostě zůstávala jsem vzadu, zůstávala jsem prostě taková neviditelná, jakoby. Ale no, jak když jsem samozřejmě nebyla. Ale nikam jsem se nespala dopředu. Čekala jsem na Boha trpělivě, pokoře, až on to udělá sám ve správný čas, ve správnou dobu. Haleluja. Takže Bůh je dobrý a pojďme teďka ho chválit a uctívat. Dejme mu chválu a čest. Haleluja, protože on je hoden naší chvály a uctívání. Beránek Boží, který sejmul hřích světa. Amen. Takže připrav svoje srdce a mysl, ať můžeme chválit a uctívat našeho Pána. A nic nám nebrání. Haleluja. Ježíši Pán. Ježíš je můj Pán na nebesí, Ježíš je můj Pán, Ježíš je můj Pán na nebesí, Ježíš je můj Pán a jeho ráda má, Ježíš je můj Pán. Jeho ráda má, Ježíš je můj Pán. Holy Spirit, I love you. Holy God, Holy God. Amen, haleluja. Ježíš je Pán, takže pojďme Boha chválit a uctívat. Naplňuj mě víc. A víc Boží
Haleluja, děkuju, Aniro, Bůh ti žehnej, tobě to taky sluší. Naplňuj mě víc a víc Boží a naplňuj nás a naplňuj nás, Duchu svatý, Duchu Boží, naplňuj nás. Naplňuj nás, Duchu svatý, Duchu Boží, svou slávou a mocí. Naplňuj nás, Pane náš, naplňuj nás, o Duchu Boží, naplňuj nás, Duchu svatý, Duchu Boží. Naplni nás, Duchu svatý, Duchu Boží, naplni nás. Naplni nás, Duchu svatý, Duchu Boží. Naplni nás, Duchu svatý, Duchu Boží. Očisti naše ústa, Otče, každého z nás, naši mysl. Haleluja, haleluja. Beránku Boží, který jsi sem hřích světa, chválíme tě, uctíváme tě, Pane, my se skláníme před tebou, před tvým trůnem, před tvým majestátem. Prosím tě, vzácný Duchu svatý, pomaž moje ústa, naplň moje ústa. Čerstvý olej, čerstvé pomazání na každého, který sleduje v jméně Ježíš. Děkuji ti, Pane, haleluja, sláva, sláva, hosana synu Davidu. Haleluja, ty jsi dobrý Bůh. Haleluja, tě prosím, Pane, aby jsi použil moje ústa, jak chceš, promluvej mými ústy, usvědčuj, napomínuj, potěšuj, pozbuzuj, haleluja, utěšuj. Děkuji ti za to, Pane, haleluja, použij si mě, jak ty chceš, jako svoji nádobu, haleluja, převezmi kontrolu nad mým hlasem. Duchu svatý, Duchu Boží, naplni nás. Naplni nás, Duchu svatý, Duchu Boží, naplni nás. Naplni nás, Duchu svatý, Duchu Boží. Hluju tě, králi můj, a vyvyšuju jméno tvé. A miluji tě, králi můj, a uctívám tě, Bože můj, uctívám tě, králi můj, vzývám tvoje jméno, ty jsi svatý, uctívám tě jméno, ty jsi Boží, syn jsi Boží. Oh,
Duchu svatý, Duchu boží, naplňuj nás. Naplni nás, Duchu boží, Duchu svatý, naplni nás. Naplni nás, Duchu svatý, Duchu boží, Duchu svatý, Duchu boží, naplni nás. Naplňuj nás, Duchu svatý, naplňuj nás, Duchu boží, naplňuj nás. Naplňuj nás, Duchu svatý, sestup se svou slávou a se svou mocí. Duchu svatý, Duchu boží, Duchu svatý, naplňuj nás, Duchu svatý, Duchu boží, naplňuj nás, Duchu boží, Duchu svatý, naplni nás. Otče, já ve jménu Ježíše Krista taky ruším všechny negativní slova, které byly nad vámi vyznány, všechny dopad těch prokletých slov. Já ve jménu Ježíše Krista ruším moc Ducha svatého, krev Ježíše Krista. Říkám, to se nenaplní, jste boží mužové a ženy a naplní se dokonalý boží plán ve vašem životě, jak na nebi, tak i na zemi. Jste požehnaní a požehnání pro mnohé. Haleluja, jste úspěšní, jste zdraví, všechno se vám vydaří a daří se vám. Jste hlavou a ne ocasem, haleluja, ne chvostem, haleluja, haleluja. Jdete od slávy ke slávě, od vítězství k vítězství, haleluja. Vždycky jste vítězní v každé situaci a všechno se vám zdaří. Haleluja, děkuji ti, Duchu svatý, o nádherný Duchu svatý. Pán si tady, Duchu svatý. Duchu svatý, sestup svojí slávou a svojí mocí. Duchu svatý, naplni nás, Duchu boží. Otče, já se modlím ve jménu Ježíše Krista, taky za lidi, kteří jsou nemocní ještě koronavirem. Já ti děkuju, že stalo z koma tuto miminko. Já ti děkuju, pane, že jsi mě pozbudil, abych dál v tom pokračovala v těch modlitbách za tyto lidi. Já svazuju ducha nemocí koronaviru ve jménu Ježíše Krista. Já říkám, odejdi na pusté místo a nech lidi na pokoji. Já říkám, žádný koronavirus už se šířit nebude ve jménu Ježíše Krista. Zastavuju všechny plány a útoky toho zla v autoritě jména Ježíš. A já ti děkuju, pane, že všechny špatné věci ty si používáš na svoji slávu. Haleluja, sláva tobě, pane. Amen. Haleluja, pojďme Boha dál chválit a uctívat. Haleluja, Ježíš je pán. Haleluja, on je tak dobrý, můj Ježíš. Mám teď tobě skrýš, ty sámý. A naplníš svou sílu, v tebe mám. A kdykoliv mě svírá strach, v tebe věřím dál. V tobě skrýš ty samý, naplníš svou sílu, v tebe mám. A kdykoliv mě svírá strach, v tebe věřím dál. V
tebe věřím rád, v tobě sílu mám a silný jsem. Sílu mám, aleluja, aleluja. V tobě skrýš, ty sám jí naplníš svou sílu, v tebe mám. A kdykoliv mě svírá strach, v tebe věřím dál. V tebe věřím dál. Haleluja. Já mám na srdce říct některé věci, které mě Bůh dával na srdce. Na internetu koluje video o ženě, která říkala, že když se malujete, skončíte v pekle. A to není pravda. Takže já bych chtěla uvést si to věci na pravou míru, protože Bůh dneska ke mně mluvil, pokud že nebudu říkat prostě, co mě ukazuje, a nebudu varovat lidi, aby činili pokání ze svých hříchů, tak bude krev za ně prostě na mě. Za to já budu zodpovědná, takže proto říkám, není to pravda. Nemusíte mít strach se malovat a upravovat, protože to není pravda. Vzpomínám si na svědectví, není to vůbec nic proti Bohu. Takže klidně se ženy malujte, klidně, ale já se ráda prostě maluju a není to nic proti Bohu. Já zase naopak jsem byla žena, která jsem se nemalovala jednou dobu a prostě Duch Boží mi prostě řekl, že se můžu malovat, když se tak cítím dobře. Já se cítím být namalovaná, než nenamalovaná. Neříkám, že prostě bych za každou cenu se musela namalovat. Vždycky na prvním místě můj Pán, ale není na tom nic špatného. Jednou Joy Mayer kázala o tom, že jí někdo napomenul, že má zelené stíny, a jedna sestra říkala, že půjde kvůli tomu do pekla. Prosím vás, takhle to vůbec není. Takže to je jedna věc. Pak jsem četla na internetu svědectví, že měla jedna žena prostě sen o tom, že bude zatopena voda na celé země koulí. To není pravda. A že mají činit prostě pokání ze svých hříchů. A není to pravda, protože vlastně už Bůh dal slib, že nikdy už nezatopí vlastně celou zemi, když byl prostě Noé a stavěl vlastně tu archu. Takže to je jenom k tomu, co vidím takhle na internetu. Haleluja, jsou různé sny. Jestli jste činili pokání, to je jedině dobře ze svých hříchů. Ale určitě můžete být v klidu, že prostě žádný tsunami prostě nesmete celou zemi. Takže jsou různé sny, ale ještě to neznamená, že je to od Ducha Božího. Ale činíte pokání určitě ze svých hříchů, protože zrovna to dostali v místě, kde je čarodějnictví, kde je okultismus, kde je smělství, kde jsou krádeže, kde jsou drogy, kde je prostituce. A když budete činit pokání, tak to je jedině dobře. Ale určitě nezatopí prostě celou zemi vody, to už se nestane. Takže to jenom k tomu jsem chtěla říct, protože všechny sny opravdu nejsou od Boha, my musíme rozsuzovat. Haleluja. Lidé mě říkají různé věci, ale to neznamená, že je to ještě od Boha. Chvála Pánu, že mám Ducha Svatého, pokud chcete, aby jste měli výklad, tak prostě se zeptejte Boha, on vám to řekne, Duch Svatý. Haleluja. Můj duch na to reaguje, když to není z Ducha Božího vždycky. Haleluja. Takže vím. Ježíš je Pán. Amen. Tak Danuška měla vizi, to jsou ráda, protože včera měla i Ilonka vizi a potěšila mě. Když se chválila a uctívala v církvi Ježíše, včera při bohoslužbě, tak viděla ne mě, ale viděla velkou světelnou postavu. Ale já říkám, já jsem ti to musela říct a několikrát už měla vidění o mě, že jsem byla světelná postava, že jsem dokonce šla prostě na okraji lodi. Haleluja.
A šla jsem po takové úzké cestě, mě Bůh nedávno ukazoval, že jdu prostě po nití. Ale já chvála Pánu. Víte, jak je úzká niť? Takže to úzká cesta, která je ta správná, protože široká vede do záhody, ta podna. A já chci jít to úzkou cestou. A já jdu, haleluja. Amen. Já chci jít s mým pánem a za pánem. Já cítím, jak přichází. Ano, haleluja. Já cítím, lidi sledují zprávy a pak se jim to platí do snu a pak z toho vznikají takové komolený sny a pak to ještě dál předávají. Rozsuzuji. Já to nesoudím, já jenom říkám, dávejte se na to pozor. Lidi mě říkali různé věci a buď to mě řeknou čtvrtku snu, a nebo mě se ptají na sny, co to znamená. A já se ptám Boha a říkám, na co jsi myslel? No já nevím. A říkám, tak si vzpomeň, protože to určitě má souvislost, Bůh ti odpověděl. Ale jo. Já cítím, Bůh není věštec, prosím vás, jo, protože někdy mě přijde, že lidé si zaměňují Boha s věštěním, ale to takhle vůbec není. Já cítím, jak přicházím. Já vidím, jak přichází. Já vidím, že se tady můj Ježíš je nádherný. Já vidím, jak přichází. Já naopak doporučuji křesťanům vyhodit televizi úplně pryč. Protože to deformuje vaše myšlení. To byla jedna z věcí první, co Bůh řekl. To jsem si koupila novou televizi, já jsem byla opravdu televizní divák a Bůh mi řekl, já jsem ležela, já jsem ji měla na strop, na stěně, ale no já. A Bůh mi řekl, vyhodím tu televizi, protože já jsem byla závislá na televizi. A tak já jsem ho poslechla, já jsem prostě televizi vyhodila a nepotřebovala jsem ji vůbec. Protože jsem si chránila svoji mysl před veškerou špínou. A zvlášť dneska, po těch 20 letech, je to daleko ještě horší. Ty pořady a všechny v pohádkách už se čaruje a prostě dělají různé věci. Takže já to vůbec nedoporučuju, pokud nejsou v televizi křesťanské pohádky, nepouštějte to svým dětem, protože ani nevíte, co zatím je. Já vím, jak přichází. Já vím, jak přichází. Já vím, jak přichází. Přichází. Já vím, jak přichází. On přichází, já vidím, já cítím, jak přichází, on přichází, já tě cítím, já tě vnímám, u Ježíše, jsi nádherný, Pane Bůh, já se tě skláním. Cítím, jak přichází, on přichází, Ježíš můj, on je tady, já ho vnímám, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný, já tě cítím, já tě vidím, můj Ježíši, jsi nádherný, Pane Bůh, já tě chválím, já tě vidím, můj Ježíši, jsi nádherný, Pane Bůh. Haleluja, Pane, naplň nás svojí láskou, svojí mocí. O, sláva tobě, tvoje láska, Pane, tady proudí.
Haleluja, Duchu Svatý, jednej, dotýkej se lidi ještě víc. Haleluja, oheň Ducha Svatého, ať se stoupí, tvá sláva se stoupí. Haleluja, haleluja, ti lidé, kteří je opustí, Boha nechcou Boží slovo a nechcou vůbec ani slyšet kázání, nevydrží. Znám mnoho takových případů, já se modlím teda za lidi, aby se vrátili k Bohu. Protože Bůh je miluje a Bůh chce, aby napravili svoje životy, dokud Ježíš nepřijde, protože už opravdu to nebude dlouho trvat. Proto znova na vás apeluju nebo vybízím vás tomu, abyste kázali evangelium. Je čas, kaž evangelium. Haleluja. A žij čistý svatý život a když uděláš chybu, tak je opravdu naprav. Nežij jen tak. Haleluja. O to víc teďka budou Boží soudy, věřte mi, Bůh mi to zjevoval dnes. A o to rychleji to bude dokonce, Bůh už nebude čekat. Boží hněv už je. Ale díky Bohu, že můžeme stále činit pokání. Haleluja, děkujeme ti, Pane. Amen. Uctívám tě, Ježíš, uctíváme tě, Ježíš. Uctívám tě, Ježíš. Amen, aleluja. Otče, já se modlím zvlášť za tím, který žijí jen tak. S partnerama nebo s partnerkou, Pane, a nevzali se, nejsou se zdaní. Protože to je hřích a smilstvo před tebou, Pane, ve jménu Ježíš. Já zastavu veškerou práci temnoty a v autoritě jména Ježíš a ruším každou překážku, která brání tomu, aby tito lidé vyrovnali svůj vztah ve jménu Ježíš, buď to, ať se vezmou, nebo ať se rozejdou. Ve jménu Ježíše Krista zastavuju všechny plány toho zlo v autoritě jména Ježíš. Haleluja, čím pokání a řekni, odpust mi, zřešila jsem proti tobě. Smiluj se, očisti mě od každého smilstva právě teď. Oheň Ducha Svatého a krev Ježíše Krista. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Vyznávám, že len ty jsi Pán, na Golgotě. Nežij minulosti, Pan říká, minulost už není. Haleluja, nevracej se do minulosti. Žij, někteří se nemůžou smířit s minulostí. Haleluja. Jujem ruky. V sobotu jsem se modlila v noci s jednou ženou, která nemohla odpustit sama sobě. Měla nádor v krku, měla rakovinu, měla polyp v krku, čekala jí operace. Já jsem s ní mluvila, mě to řekl Duch Boží v noci. A prostě ona odpustila sama sobě a odpustila taky těm lidem, na který se hněvala. Jedna z lidí jsem byla i já. A takže se modlila, činila pokání a pak řekla, já už tam nic nemám, já prostě tam nic necítím. A já říkám, běž na kontrolu, prostě ať ti napíšou zprávu, že opravdu tam nic není. A říká, já budu vydávat svědectví. A říkám, určitě vydávej svědectví. Takže jedna z věcí, proč přichází taky nemoci, je, že máte neodpuštění. Já jsem dneska poslouchala chvíli svědectví jednoho pastora, který se zlobil na ženu a byl v neodpuštění, neodpustilý a prostě byl v pekle, jo. Takže prostě opravdu odpouštěj. Říkám, Pane, já budu lidem neustále odpouštět. Ať se chovají jakkoliv. Já kolikrát prostě, protože málo kdo se mě omluví, tak prostě jsem já, která jdu a jdu se omluvit. Haleluja, aby to prostě bylo vyrovnaným před Bohem. Pozdvihujem ruky tvojej sláve, vyznávám, že len ty jsi Pán, na Golgotě jsi za nás trpěl. Pozdvihujem ruky tvojej sláve, vyznávám, že len ty jsi Pán, na Golgotě
si za nás trpěl. Ježíš, pozdvihujem ruky tvojej slávě, vyznávám, že len ty jsi pán, na Golgotě jsi za nás trpěl. Ježíš, pozdvihujem ruky tvojej sláve, vyznávám, že len ty jsi pán, na Golgotě. Pán říká, aby se to mohlo stát ve tvém životě, potřebuješ to vidět ve své mysli. Když to nevidíš ve své mysli a neočekáváš to, nebudeš to mít. Haleluja. Pozdvihujem ruky tvojej slávě, vyznávám, že len ty jsi pán, na Golgotě jsi za nás trpěl. Haleluja. Takže Danuška měla vizi. Ženu jsem viděla, jak rybáři u rybníka hodila síť a měla tam ryby. Amen. Haleluja. To jsou ty zlaté sítě, které Bůh dal určitým lidem, oni to ví, budou chytat ryby. To jsou ty duše do Božího království. Amen. Už je ten čas. Haleluja. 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 Nezabývej se ničím jiným a získávej opravdu duše pro Ježíše, protože to je to nejlepší, co můžeš udělat. Amen. Aleluja. Bůh potřebuje každýho. Aleluja. Duchu svatý, sestup na nás. Duchu svatý, sestup mezi nás, neboť síla tvá naše touhy přemáhá. Duchu svatý, sestup na nás. Duchu svatý, sestup mezi nás, neboť síla tvá, amen, haleluja, naše touhy přemáhá. Z hůry přichází, amen, haleluja, síla našeho pána. Aleluja, ty cítíš jeho velkou moc, jak se tě dotýká. Je tam žena, která chce vyhovět všem a ze všema mluvit, ale takhle to nejde. Takže sama pak se pod tím můžeš zroutit. Bůh mě naučil v mém životě, že nemám všechno dělat, to má být vedena duchem. Uval, to na Boha, tě vede duch Boží, komu se máš věnovat, kde máš být, co máš dělat a pro každého z vás, protože neberte břemena zbytečně. A tak je to proti Bohu, pokud děláš něco, co nemáš a Bůh ti k tomu nevede, je to hřích. Mnoho křesťanů dělá tyto věci, já se za vás modlím ve jménu Ježíš, abyste to uviděli, abyste se učinili pokání a napravili svoji cestu. Amen. A očistí je, Pane, o to svou svatou krv. A pokud to dělá někdo z vás, který sleduje, protože mi to Bůh ukazuje, že někdo takový tam je, tak se modli se mnou a řekni, Pane Ježíši, já tě prosím, abys mě odpustil, že na sebe příliš dávám, než mám, že dělám věci, které i nemám dělat, prosím tě, očistím je svou svatou krví, pomož mi, aby byl ve správný čas, na správném místě se správnými lidmi,
a dělala jenom to, co má. Jmenuji Ježíše Krista. Amen. Naše touhy, někteří lidi jsou rádi důležití a to je taky špatný, jo? To je pak pýcha. Zůry přichází, takhle ve světě se mnoho lidí takhle chová. Ale pokud jsi křesťan, tak bych se takhle neměl chovat, měl by se pokořit Bohu a zepřít se ďáblu, ďábel uteče a zároveň by se měl pokořit Bohu, Duch Boží tě povede. Někde, kde se na mě zlobí, že nechci dělat věci, které oni si vysněli, jsou na mě zlí, ale já nebudu dělat nic proti Bohu. Já chci být vedena Duchem a jsem vedena Duchem a věřím tomu na 100%, že jsem na správný čas, na správném místě se správnými lidmi. Modlím se za to, vyhlašuju to a věřím, že se to děje. Haleluja. To je ve všech oblastech. Haleluja. Buďte vedení opravdu Bohem. Pokud jsi vedený Bohem, Duchem svatý, máš vždycky v tom pokoj. Já jsem teďka nedávno mluvila s jednou ženou a měla jsem takový nepokoj. Říkám, Bože, co se děje, to není možné už. Vůbec jsem se nemohla s ní zhodnout, vůbec jsme se nemohli mluvit. A já říkám, toto nemá už smysl a prostě jenom jsem to předala Bohu, už jsem dál nepokračovala. Haleluja. Někdy je to lepší předávat. Předávejte to Bohu. Haleluja. Buď vždycky měj v tom pokoj. Když s někým mluvíš, ať máš v tom pokoj. Haleluja. Haleluja. Zůry přichází, dokonce jedna žena mě napodobovala. A pak mě volali sestry a říkali, ona si hraje na pastorku, ona chce být jako vy. Nedělejte tyto věci, nenapodobujte nikoho. Ono to může vypadat jako lichotka, ale prostě je to proti Bohu, nedělejte takové věci. Vy jste originál a vy dělejte, co máte dělat, a ne, co dělám já. Haleluja. Haleluja, sláva Bohu. Ty jsi dobrý. Na, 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 tu samý rizom, tu samý rizom. Ty jsi moje síla. Tu samý rizom. Když budeš dělat, co máš, tak ty ryby vytáhneš. Haleluja. My jsme minulé taky byli úplně na jiném místě a tolik chodilo lidí. A to pršelo. Samý rizo, haleluja. Dokonce i z toho soudu se tam je vyšel ven a vyslyšel to evangelium, to bylo úžasné. Tu samý rizo, a z kostela vyšli lidi. A i na zastávce stáli a poslouchali, my jsme ještě navili do obchodu. Tu samý rizo, haleluja, tu samý rizo, tu samý rizo. Haleluja, Jane, děkuji ti za svědectví. Je to pravda, chtěl jsem být jak Catherine Kuhlman, ale děkuji pánovi, že mě Duch svatý usvědčil. Amen, on to dělá. Rizo, děkujeme ti, Duchu svatý, že napravuješ naše životy, že nám to ukazuješ. A že nás čistíš, haleluja, děkuji ti, pane. Tu samý rizo, někteří dokonce zůstávají ve vztazích, které už dávno nemají být. A víte, že vám to vůbec nic nepřináší do vašeho života. Jenom trápení a bolesti. Nedělej to, nepokračuj v tom, dej se opravdu Boha. To má mi rodel. Někteří jsou zvyklí, je to zvyk. Ale no já zbav se toho, ve jménu Ježíš, já se budu za vás modlit, aby se opravdu měli vztahy, jaký máte mít. Já jsem mnoho vztahů ukončila, protože mi nepřinášelo vůbec nic dobrého, spíš naopak. Míro světovná, míro del, ona satu, de vlád.
Amen, je mně to úplně jedno, co si myslí ten druhý člověk. Pro mě je důležité, co si myslí Bůh. Samir izo, a on mi to ukazoval, že to není dobré. Tu Samir izo, to může být i překážka vašemu růstu. Nedávno jsem měla sen, že na mě sedí žena, já jsem ležela a ona na mnou seděla, já znám tu ženu, já nebudu říkat jméno. Ona seděla na mě, ta žena, já jsem se nemohla pohnout. A pak se zvedla a řekla, dobře, tak si dělej, co chceš, a odešla. A v tu chvíli, jak odešla, tak já jsem byla svobodná. Konečně už jsem měla klid a už se mě dařilo. Haleluja. Devla. Takže některé vztahy, které jsou, nejsou dobré, oni vám brání. Jsou překážky k růstu. Tu samý rizo, je mně úplně jedno, co se lidi říkají nebo neříkají. Samý rizo, devla. Amen, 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 amen. Baranas, Tio svetona, mi rodel, olasatu, devla, amenjas. Amen. Baranas, Tio svetona, mi rodel, omla sa tu, devla, amen, jas, amen, haleluja. O, pane, děkuji ti, že můžu posloužit tvému lidu, pane, i těm lidem, který sledují, pane, prosím tě za milost pro ně, upokání a napravení cesty. Protože my nevíme, co bude zítra, natož, co bude dneska večer. Pane můj Ježíši, já tě prosím za každého, aby se usvědčoval Duchu svatý během chvál uctívání, aby mohli činit pokání ze svých hříchů, aby byli upřímní k tobě. Haleluja. Ty se máš k upřímným. Děkuji ti za to, pane. Amen. Haleluja. Svatá krev. Haleluja, svatá krev. To je úžasný. V tom je taková moc ve svaté krvi. Nemusíš se ani víc modlit. Řekneš krev Ježíše a je klid. Haleluja. Já to mám osvědčený. Ta krev mého pána prolitá. Svatá krev mě i tebe obmývá. Stačí smít naši píchu, stačí smít mnoho hříchů. Svatá krev na kříži prolitá. Tak, Sonička má svědectví, Bůh je dobrý, povolili se mi záda, moje řeč mě taky. Nezáleží mi, co říkají lidi, nenaslouchám, já dávám na svého pána jedině, on můj Ježíš Kristus. Amen. Přesně tak, jsou ráda, že už máš dobrý záda, Soníčka, Bůh je dobrý. Já vím, že vyslychá naše modlitby a moje modlitby. Proto taky lidi prostě se mě snaží kontaktovat, abych se modlila za ně. Protože ví, že když se za ně modlím, tak Bůh opravdu jedná. Ale říkám vám veřejně, jenom se modlím za ty a za to, co mě ukazuje Duch svatý. Protože stejně tak to dělal Ježíš. Někdy se na mě navzlobila. Vzpomínám si, volala a zlobila se na mě, říká, jak to? Proč se mnou se nechceš modlit? Proč se mnou nechceš mluvit? A já si mi na to neodpovídala a říkala jsem si, protože Duch svatý to nechce, tak proto to nebudu dělat. Já nebudu dělat to, co chtějí lidé, ale co chce Bůh, haleluja. Ježíš taky dělal jenom to, co mu říkal otec. Ta krev mého pána prolitá. Svatá krev mě i tebe odmývá. Opřímně vám řeknu, že mnoho videí, které mě lidé posílají, mažu. Protože vůbec ani nejsou pro mě.
Hříchu svatá krev na kříži prolitá. Začí smít naše píchu, začí smít mnoho hříchu, svatá krev na kříži prolitá. A kdyby tvých hříchů bylo na tisíc, kdyby tvých hříchů bylo ještě víc, on tě v náručí skryje. Amen. Žije čistý svatý život, vyznávat hříchy. Bůh ti pomáhá, Bůh nám pomáhá. Amen. Haleluja. Ty jsi pánem, ty jsi králem. A ty jsi pánem, ty jsi králem, ty jsi pánem, ty jsi král. Náš pánem je Boh. A ty jsi pánem, ty jsi králem, ty jsi králem, ty jsi pán. Náš králem je Boh. A pozdvihněme svoje srdce. A pozdvihněme svoje dlaně, haleluja, postavme se před Pána, zvelebme ho. A pozdvihněme svoje srdce, a pozdvihněme svoje dlaně, haleluja, postavme se před Pána, zvelebme ho. A ty jsi pánom, ty jsi králom, ty jsi pánom, ty jsi král, náš pánom je Boh. A ty jsi pánom, ty jsi králom, ty jsi pánom, ty jsi král, náš pánom je Boh. Fajá, pozdvihněme svoje srdce. Pozdvihněme svoje dlaně, haleluja, postavme se per Pána, zvelebme ho. A pozdvihněme svoje srdce, a pozdvihněme svoje dlaně, haleluja, postavme se per Pána, zvelebme ho. A pozdvihněme svoje srdce, a pozdvihněme svoje dlaně, Duchu svatý, dotkni se. Holy Spirit, touch. Haleluja. Každá bolest odejdi ve jménu Ježíše Krista. Rakovina zmizni ve jménu Ježíše Krista. Každá nemocí odejdi ve jménu Ježíše Krista na pusté místo. Moc Ducha svatého. Oheň Ducha svatého. Oheň Ducha svatého. Haleluja. Duchovní a fyzická slepotu odejdi ve jménu Ježíše Krista. Hluchoto, fyzická, duchovní, ven, ve jménu Ježíše Krista, oheň Ducha svatého. Plíce, průdušky, napravte se právě teď ve jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha svatého, oheň Ducha svatého. Krev Ježíše Krista. Haleluja. Jestli máš někdy jizvu na těle, budu se modlit. Haleluja. Dej si tam ruku, jak já. Haleluja. Ve jménu Ježíše Krista, já se modlím, haleluja, za ty jizvy. Já se modlím, Pane, aby se uzdravil právě teď ve jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha svatého, oheň Ducha svatého, oheň Ducha svatého. Holy Spirit, touch. Holy Spirit, touch. Oheň Ducha svatého. Holy Spirit, záda jsou napravovány, páteř, buď uzdravena právě teď ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, moc Ducha svatého, ledviny, napravte se právě teď ve jménu Ježíše Krista, skřivené kosti, narovnejte se ve jménu Ježíše Krista. Moc Ducha svatého, haleluja, skřivené končetiny, narovnej se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Haleluja, žaludek, žaludeční vředy, ve jménu Ježíš. Moc Ducha svatého, pryč, moc Ducha svatého, ve jménu Ježíš Kristus. Amen. Haleluja.
oheň Ducha Svaté. Duch Svatý je tady. Amen. Ale nevím svatý. Jsi dobrý. Aleluja. Aleluja. Ježíš je pán. Aleluja. Kosti jsou uzdravovány. Revmatitida, slyším. Děkuji ti, pane. Aleluja. Jak ho trápilo revma. To jsou bolesti. To já vím. Aleluja. Aleluja. Odcházím ve jménu Ježíše Krista. Duchu revma ven ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Každá bolest kolene, každé kůstky odejdi ve jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha Svatého. Já se modlím za spánek pro zlatu ve jménu Ježíše Krista. Říkám, že bude mít dobrý spánek ve jménu Ježíše Krista. Moc nepřemýšlej zlatu. Spíš odevzdej se Bohu a Bůh ti dá pokojný spánek. Teďka jedna... Já to řeknu, to si jede ty, věřím, že až se bude na to ta sestra dívat, že se nebude zlobit. Já jsem se nedávno modlila za jednu sestru, která nemohla fakt opravdu dlouhou dobu spát a ona se tím trápila, brala léky na to a já jsem jí podbuzovala, aby je nebrala, že je uzdravena Ježíšovými ranami. No. Tak ona je teda přestala brát, taky to vlastně nebylo ani dobrý, když je brala, měla z toho problémy jenom. No a teďka nedávno se jí stalo, že prostě nemohla spát a teď řekla, Ilono, ve jménu Ježíše Krista, spí. A jak to tu řekla, aby spala, tak prostě usnula. Haleluja. Takže Zlatuška řekně, Zlato, ve jménu Ježíše Krista, spí. Haleluja. Haleluja. Otče, ve jménu Ježíše Krista, já svazuju ducha cukrovky. Ve jménu Ježíšek, ona měla taky, ta Ilonka, měla prostě cukr, ona měla dlouhou cukrovku, ona si píchala inzulin. A já se za ní modlila, byla opravdu uzdravená. A já svazuju ve jménu Ježíše Krista duchu cukrovka. Odejdi ve jménu Ježíše Krista na pusté místo a nech toho odejdi a už se nevracej ve jménu Ježíše Krista od toho chlapce. Moc ducha svatého. Taky svazuju ducha cukrovky v životě mojí mámy ve jménu Ježíše Krista a každého. Odejdi ve jménu Ježíše Krista a už se nevracej. Moc ducha svatého, moc ducha svatého, moc ducha svatého, oheň ducha svatého. Holy Spirit, touch. Haleluja. Psychické problémy jsou uzdravovány právě teď. Mysl jsem se normální ve jménu Ježíš Kristus. Moc ducha svatého. Moc ducha svatého. Haleluja. Vyhlašuju, že máte mysl Kristovu, že uzdravená funguje, jak má. Mysl, já ti říkám, ve jménu Ježíš, začni fungovat, jak máš, ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Oheň ducha svatého. Já se modlím za Aninu, za tu bolest v srdci. Pokud máš bolest v srdci, jako ona, dej si tam ruku, já se budu modlit. Otče, ve jménu Ježíš, já tě prosím, aby si uzdravil ta lidská srdce i duchovní, fyzické. Ve jménu Ježíše Krista přijde uzdravení srdce, cel se právě teď ve jménu Ježíše Krista, duchu svatý, uzdrav to ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Oheň ducha svatý, já se modlím, pane, aby mezi námi taky byla jednota, láska. Haleluja. Děkuji ti, pane, za mý bratry a sestry na celém světě a jim žehnám v jméně Ježíš. Svolávám na ně dobro a požehnání a ti, který odešli, ať se vrátí k tobě, pane, ať napraví svoji cestu, dej jim milost k pokání, napravení cesty. Pokud se to týká tebe a vím, že víš, že řešíš, nebo si odešel z Boží cesty, je potřeba, aby si činil pokání, aby si začal opravdu následovat Ducha Svatého. Nestačí vědět o Bohu, nestačí poslouchat kázání, nestačí mít doma četbu Bible nebo studium Bible, nestačí vyznávat, je potřeba následovat Ducha Svatého, tím se vyhlašují. Tím se vyznačují Boží synové a Boží dcery, že jsou vedení Duchem Božím. Já už kdysi před lety jsem měla sen, kdy mě Bůh ukázal, že budou lidi učit, jak mají chodit pod vedením Ducha. A to se opravdu děje. Jo? Tělo jde proti duchu, je potřeba, aby jsme opravdu vstoupili do té duchovní oblasti. Tělo nám zavazí. Tělo má být podáno Duchu Svatému. Amen.
Ale s tělesným křesťanem se nemůžeš nikdy domluvit, proto já mám s nima rozepřen, vždycky požehnám, řeknu jim, co si myslím a dál už s nima nemluvím. Haleluja, protože tělo jde proti duchu. Haleluja, sláva tobě, Pane, na věky věku. Amen, Ježíše Pane. Tak, budeme mluvit dneska na téma Bože, ve jménu Ježíš, já tě prosím, aby si připravil lidská srdce a lidskou mysl pro přijetí slova. A já ti děkuju, ještě vidím v duchu, duch svatý mi ukazuje, že někdo máte něco s lítkama. Ve jménu Ježíše Krista říkám, žili a šlachy v těch lítkách, napravte se ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Haleluja, obnovení bolesti, odejdi, každé pnutí, odejdi ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Oheň Ducha Svatého, modlím se ještě za práci pro Davida, ať mu vyjde v Německu, prosíme tě, Pane, za práci pro každého, který potřebuje. Haleluja, i pro muže od Danušku a další ve jménu Ježíš, já tě prosím, aby jsi jim požehnal prací. V mocném jménu Ježíš Kristus, já to stahuju z nebe pro ně a modlím se, aby měli málo práce a hodně peněz. Haleluja, modlím se za Davida, aby se zopané dotknul, svazuju taky všechny čistý duchy, který brání tomu, aby uvěřil. Modlím se, ať jeho srdce kamenné stane se masité. Modlím se, Bože, aby si mu dal milost k pokání a napravení cesty, aby ti vydal srdce a přijmul tě jako svého pána a spasitele. Haleluja, haleluja. Prosím tě taky za Patrika. Haleluja, děkuji ti, že se dotýkáš i jeho a modlím se za spasení, uzdravení a svobodu ve jménu Ježíše Krista. Amen. A děkujeme ti už za spasení. Děkuji už pak za spasení, protože když se modlí za spasení, andělé pracují na tom člověku, aby byl spasen, tak už jenom děkuji. Nemusíš se znova modlit, nemusíš vyhlašovat, prostě jenom děkuji za spasení své rodiny, vyhlašuji já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Moje děti jsou požehnané, jsou boží synové, boží dcery, naplňují dokonalý boží plán ve svém životě. Takže takhle vyhlašuji. Jo, haleluja, vyhlašujte a děkujte. Ještě se modlím, Pane, ve jménu, děkuji ti, že mi to připomínáš za budoucí manžely a manželky. Já ti prosím, ať se děje dokonalá boží vůle v životech křesťanů a křesťanek. Prosím tě, Pane, aby si vzali ty správný partnery, aby se to opravdu stalo. To, co jsi naplánoval, Pane, pro jejich životy, ať se to stane a já ruším každou překážku, která tomu brání ve jménu Ježíše Krista, aby si vzali toho správného muže nebo ženu. Prosím tě ve jménu Ježíš, jestli už dávno se měli setkat, tak ruším všechny plány temnoty, autoritě jména Ježíš, všechno, co bylo zastaveno. Já ruším v autoritě jména Ježíše Krista a říkám, že oni se setkají a co nejdřív se setkají a naplní se boží plán, jak na nebi, tak i na zemi. Děkuji ti za to, Pane, moc Ducha Svatého. Někteří z vás musí odpustit některým lidem, aby Bůh vám mohl zase dát znova ty vztahy dohromady. Ukazuje mi to Duch Svatý, čím pokáně řekni, já odpouštím těm, který mě ublížili. Pane Ježíši, odpust mi, očisti mě svou svatou krví, já to vyznávám, že se hněval a hněval na lidi. Prosím tě, Bože, pomož mi. Já říkám, že jsou svobodní v jméně Ježíš. Amen, haleluja. Děkuji ti, Pane, že vize a sny, který si dával lidem, že se naplní. Dokonalá boží vůle, jak na nebi, tak i na zemi. Moc Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého. Krev Ježíša, děkuji ti za všechny děti rodičů, haleluja, který mě sledují, Pane, i za mého syna, děkuji ti, že je máš ve své ruce a ve své péči a že oni naplní dokonalý boží plán ve svém životě. Žehnám jim ve jménu Ježíš a svolávám na ně dobré požehnání. Moc Ducha Svatého, amen. Oheň. Amen, Duch Boží je tady. Amen. Ježíš je Pán. Aleluja. Já si vzpomínám, nevím, jestli jsme šli s Ilonkou nebo s kým. A ty se smáli z ducha, opravdu. My jsme byli opilí v duchu. Aleluja. Tak jak je napsáno v Božím slově, že si myslí, že jsou opilí. Oni říkají, oni nejsou opilí.
že jsou opilí duchem. A my jsme byli opilí duchem s Ilonkou a oni přišli za náma tam mládež a říká, vy jste brali drogy, vy jste na drogovaní, jsme říkali, ne, my jsme opilí duchem. Ale no, já tak teď to tak cítím, že jsem opila duchem. To se fakt projeví jako opilství, ale opilství to není, to je opilství ducha. Aleluja, chvála Pánu. Amen. Duch Boží je tady. Amen. Tady je dobré. Aleluja. Amen. Aleluja. Radost Pánova je naše síla. Amen. Tak. Otče, já se modlím ve jménu Ježíš, aby si připravil naše srdce a naši mysl pro přijetí slova. Jestli budeš mít ještě nějakou potřebu a žádost během toho kázání, tak napište, já ke konci se budu za vás modlit. Ale teď už budu kázat Boží slovo. Pane, děkuji ti, že řeknu přesně to slovo, které dneska lidé mají slyšet. Aleluja. Připrav naše srdce a naši mysl, aby jsme mohli přijmout to slovo, co budeš k nám mluvit. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže já bych chtěla dneska s vámi mluvit na téma Bible je Božím svědectvím. Takže je to Boží svědectví. Já jsem teďka celkem dost důkladně, teďka poslední ty živá vysílání, kdo mě sledujete pravidelně, tak víte, že jsem důkladně vlastně říkal o Božím slově, jak je hodně důležité pro křesťana Boží slovo. A jak máme Božím slovu prostě být, co máme dělat, co máme vyhlašovat, že se máme řídit Božím slovem, že ho máme vyznávat to Boží slovo. Je to hodně důležité. Dneska jsem dost přemýšlela nad ústama. Opravdu předávejte ústa Ježíši Kristu, předávejte Duchu Svatému, ať opravdu nemluvíte žádný negativní slovo. Pozor na to. A kdykoliv řeknete nějaký negativní slovo, tak to význej a prostě zruš ve jménu Ježíš. Jo? Haleluja. Ať prostě taky dávej Bohu emoce svoje, ať Duch Svatý převezme kontrolu, protože člověk, když je navzlobený a rozčilený, tak řekne věci, které ani nechce říct. Haleluja. Všechno předávej Duchu Svatému, protože bez Ducha Svatého nemůžeš udělat vůbec nic. Haleluja. Takže Bible je Božím svědectví, je to Boží svědectví. Podíváme se do 2. list Petru, 1. kapitola, 21. verš. Haleluja, děkuji ti, Pane, že mám dobrý oči, že ani skoro ve 48 letech nepotřebuju brýle. To je zázrak a děkuji ti, že budu mít dál dobrý. Ilonka svědčila o tom, že by měla i uzdravený oči. Haleluja, chvála Pánu. Že už nemusí nosit brýle, jak nosila. Takže Ježíš je uzdravitel. Amen. Haleluja. 2. list Petru, 1. kapitola, 21. verš. Já si vzpomínám kdysi, když jsem byla mladá křesťanka, jsem měla sny, že se vypadala hodně mladě. A už když jsem byla starší, tak jsem vypadala hodně mladě a potkala jsem v tom snu takového mladíka. A on si mě namlouval. A on byl opravdu hodně mladý, já nevím, jestli mu bylo 18 nebo kolik. A já jsem mu říkala, kdyby jsi ty věděl, kolik mě je let, tak to by se zdivil. Ale ne, a dneska se, když si vzpomenu na ten sen, tak prostě ono se to fakt děje. Takže tak vypadá mladě, chvála Pánu. Ale ne, já s Bohem vždycky mládnem. 2. list Petru, 1. kapitola, 21. verš. Tak pojďme se na to podívat. Haleluja. Takže 2. list Petru, 1. kapitola, 21. verš. Nikdy totiž nebylo... Takže 2. list Petru, 1. kapitola, 21. verš. Nikdy totiž nebylo vyřčeno proroctví z lidské vůli, nýbrž z popudu Ducha Svatého, mluviny lidé poslaní od Boha. Takže tady říká Boží slovo, že nikdy totiž nebylo vyřčeno proroctví z lidské vůle. To znamená, proroctví nejsou vyřčená lidská vůle, jo? Pokud to není věštění, samozřejmě my nemluvíme o věštění, že věštění nemá nic společného s Bohem. Takže všechno je vyřčeno prostě z popudu Ducha Svatého. To Duch Svatý, který mluví.
Jo? Takže to proroctví, který je vyřčeno z ducha. Když jsou proroctví vlastně vyřčená z ducha, tak samozřejmě se naplní. Jo? To je prostě známka toho, že to bylo opravdu z ducha. Jsou mnoha proroctví, která z ducha nebyla a nenaplnili se, ale taky můžou být proroctví, které se i nenaplní. Můžou se stát prostě různý věci a prostě nenaplní se. Jo? To už se taky stalo. Protože třeba dneska lidé jsou s Bohem, zítra nebudou, vlivem různých okolností, prostě, které přišly, oni ti podlehli a tak, tak proto prostě pak se nenaplní. Já si vzpomínám taky na svědectví Reinharda Bonkeho, že už jako malý mýval vlastně sny o Africe, že bude kázat v Africe a Bůh si ho povolal do Afriky, až vlastně měl, myslím, 19 let, nebo 20, nevím přesně, myslím, že 19. A jako mladý vlastně přijel do Afriky se svojí ženou a začali tam práci dost tvrdou v Africe. A vlastně on předtím ho Bůh poslal do Anglie, kde byl jeden evangelista, aby na něho vkládal ruce. A mě to úplně zasáhlo, protože to je to vedení duchem. A on tam musel jít a ten evangelista na něho vložit ruce, aby mu předal pomazání. A prostě pak kázal pod pomazáním. Je to hodně důležitý. Proto, aby jsme naplnili Boží plán, to pomazání Boží. Takže on šel vlastně pod vedením ducha na to místo, kde měl jít a v Africe vlastně sloužil, on říkal, že předtím tam byl nějaký evangelista, který přestal sloužit jako evangelista a Bůh ho tam povolal. Jo, takže můžeš taky místo někoho pak jít, protože všichni lidé nejsou věrní a právě tím, že nejsou věrní, tak pak se ty další věci nenaplní. Jo? Takže to je jedna z věcí, proč se nenaplní prostě proroctví, která jsou vyřčená. Já si vzpomínám, že vlastně nejenom prorokyně v Norsku mě prorokovala službu Rómům, hlavně Rómům, které já sloužím celému světu, ale protože Bůh mi řekl, že mě poslal ke všem národům, ale romskému národu a vzpomínám si, jak já jsem byla v Norsku a seděla jsem, byla jsem pozvaná k jedné prorokyni. Ona se na mě podívala, začala prorokovat a říká, jo, tady je to jasný, ty sloužíš Romům. Bych tě pomazal kroma, ona vůbec nevěděla, už jsem dávno sloužila těm Romům. Haleluja. Takže pak se na mě podívala a říká, máš pomazání pro Romy a máš takový blízký vztah, jako nikdy u nikoho jsem neviděla. A to prostě od té chvíle, jak to viděla, kdykoliv mě viděla, tak prostě úplně jinak taky se mnou jedná. Haleluja. Takže to jsou tajemství, které Bůh prostě taky zjevuje lidem. Haleluja. Ježíš je Pán. Takže mnoho lidí vlastně si neuvědomuje, jak je hodně důležité, jak zechází z Biblí. Já už jsem o tom mluvila, že Bible není obyčejná kniha. Že Boží slovo je sám Ježíš, že Jan 1. kapitola, 1. verš říká, na počátku bylo slovo a to slovo bylo Boha a to slovo bylo Bůh. A jakým ty způsobem přistupuješ k Božímu slovu, tak vlastně přistupuješ k Ježíši. Jo? Proto je taky důležité, než přijdeš k Ježíši se očistit. Takhle, než se modlíte, měli byste vyznávat všechny hříchy, měli byste prosit Boha za odpuštění, aby vám odpustil všechny špatné myšlenky, všechny skutky, všechny slova, prostě vyčistit se úplně krví Ježíše Krista a pak začít číst Bibli. Jedna sestra, která mě říkala svědectví, že opravdu to začala dělat od té doby, co jsem jí to řekla, se změnil její život a ona začala toužit číst Boží slovo. Jo? Možná se vám nechce číst Boží slovo, protože nevyznáváte ty hříchy předtím, takže je potřeba, aby jsme opravdu přistupovali zodpovědně k Biblii. Jo? Někteří dokonce na Bibli svačí a dělají s tím různých věcí. Já třeba si potrhávám Biblii, verše, kdysi jsem to dělávala, teď už to nedělávám. Pokud si zatrhujete verše, není to žádný hřích, ale prostě svačit na Biblii nebudu. To, protože to já sama za sebe, sice je napsaný Boží slovo,